Zdar, tady Sežer. Vítám vás u nového videa na novém kanále. Budeme tady prostě žrát jídlo. Dneska jsou to dortíky, tady je máte. A protože těch dortíků je poměrně dost, tak jsem se ještě k tomu dal jednoho Turka, se mi nese. Je tady. Čau. Tady Turek. Tady Turek. Jedním ze segmentů našeho videa bude hodnocení restaurace nebo podniku, odkud ochutnáváme. Takže poprosím tady kolegyni, ať najde nějakou hezkou recenzi. Má to 4,7 hvězdiček z 5 a 336 recenzí. Takže by to měl být banger. To nebudem číst, to je úplně ošklivá recenze. Cukrárna, kterou jsem navštívil, má skvělou obsluhu, která je vždy usměvavá a ochotná. Bohužel to je asi vše pozitivní, co mohu říci. Pan majitel se chová neuvěřitelně arrogantně a jeho přístup k zákazníkům je naprosto nepřijatelný. A tak ta recenze pokračuje dál. Každopádně my se budeme fokusovat na ty pěkné věci, což jsou ty dorty před náma, takže Takže nás to vlastně nezajímá. Takže nás to vlastně nezajímá nějaký hejt. Od Vanessy. Kdo začne? Ty začneš, máš hlad určitě. Já taky, ale Mám to je jedno. hlad. No tak vyber, co ochutnáme jako první. Vyber si ty. To je těžký, viď? Ženi dát na výběr. Ten banán, ten není přikrytý v žádném plastu. Nakloň ho trošku. To je on. Banánový řez. Víme, kolik stál? Stál... Kašel se vezmu ty ceny. Tam si ty ceny počítej, já nevím počítat z hlavy. To je napsaný tady. Takže řez stál 60 korun. Ještě jednou. Spadl ten banán, který jsem čekal. Tak jdeme na to. Ale já chci i ten banán. Tak si mám kousnout první. A ty budeš mít ten banán. Já jsem to celý ochmatala. Ještě lepší. Nádhera. Tě mě koučky. Je to tak kousnout si do polštářku. A ten banán je takový jemný, příjemný. Je v tom krému, to náplň. Hej, to je strašně vysoký. Je to hrozně vysoký. Já to musím chytnout tak hamburger. To je velký banger tady Ty vole. Výborný. Kousněte si. Kolik tomu dáváš? Dávám tomu jako z 10. A nebo to můžeme udělat jednoduše smash nebo pes. To bych udělala. To je lepší, veď. Protože to má hezkou prezentaci. Je to výborný. Ale vsadím se, že tady bude něco lepšího. Ale smash. Ale smash. I za ty prachy, jako 60 korun. 60 smash. korun je to obrovský. Špinavá. To se bude dít asi Tak dneska. to hovno zanechtem. Čokoládový věneček, který stál 42 korun. 42 korun. Tady je máte v plné kráse. U terase mají světlý i tento čokoládový, takže kdo nemá rád čokoládu, tady to zní rasisticky. 2 krémy, ten jeden bude nejspíš lehačka, kterou nemusím. Mám radši to žlutý ve spod, ale uvidíme. Jdem tomu dát bite. Moc vybíravej. Hamburger. Hej, to je hrozný banger. Je to dobrý. Je to asi za dlouhou dobu fakt dobrý věneček. Takže smash nebo pes? Dej tomu kouda a řekni ty. Takový ideální poměr toho těsta k té náplni, bych řekl. Já bych tam dala i víc šláčky. Fuj. Fuj. Smash. Smash. Totální smash. Nevím, jestli je to tím, že mám hlad. Je fakt dobrý. Ne, je fakt dobrý. To je ještě Ale výborný. čokoládový věneček. Smash. Jestli nemáte komu lízat čokoládový věneček, tak si zajděte na sérasu do sloupu. Můžete lízat aspoň jejich čokoládový věnečky. A pokud nemáte rádi čokoládový věnečky, tak tam mají i ty hezký bílý věnečky. Přeberte si to, jak chcete. Na to si brousím zuby celou dobu. Krásný mangořez. Nevíme, co od toho očekávat. Jsou tady 2 plátky té čokolády na vrchu, takže jeden dám tobě. Děkuju. Ding. Cink. Nemám ráda bílou čokoládu. Je to sračka. Jo. Přitom to je pak šláčka mezi 2 toustama chleba, veď? Jako výborný, ale asi zatím nejslabší. Nechutnáme ten vršek. Takový sladký hrozně. Spíš takový pomerančovej než mangovej. Já bych chtěl asi navrch nějaký ovoce. Místo toho
místo To toho určitě. zaletí. To je takový, je to dobrý, no hate, Ale takový chemický. po druhý bych si to nekoupil. Pes, Ne no, to bych taky dala pes. My nemáme žádný ubrousky. ne, prosadíme to něčím ovocným. Tak, košíček stál 42 korun. Ale nevím, kde se to stalo, ale košíčky dostaly šílený nerv v ovoci. Si pamatuju, že jsem to kupoval jako malej. Tam toho ovoce bylo fakt jako Bylo přehršel. 80% bylo jenom ovoce. Ty tam máš 4 kousky. 4 maliny, což to. Chci. Mňam. Mňam. Je tam uvnitř ovoce? Ne. Není. Je to jenom plný krému. Co chuť? Blend. Mm. Ale není to takový, že bych to vypliv, jo. Ale jsou tady lepší věci. Jako sorry, ale ten věneček byl mnohonásobně lepší, jakoby v té stejné cenové kategorii, dá se říct. Toho krému já tam přehršel, to těsto je Jako nějaký kdo má malou nějaký. pusu, tak ani nedá tu jednu malinu, aby měl v tom soustu tu malinu. Takže teď jsem měla sousto plný jenom krému a toho samotného košíčku, toho těsta. A já chci tu malinu. Ta malina to jako hezky rozehrá, ale ty vadě. Ale jako jsou tam 4 kousky. No, nemusí zachraňovat celý košíček jedna malina, sorry. Pes. Kdyby tam bylo víc ovoce, tak by to bylo perfektní. Další bude lotuskový cheesecake, který stál 65 korun. Byli jsme přestěženi. Ajajaj. Teď budeme odsouzeni. Budeme trošku šeptat. Teď je nám trapně. Pan na nás kouká jak na dementy. Jsme totiž. Dobře, odešel pán, takže se zase můžeme rozjet. Lotuskový cheesecake. Samozřejmě ho slíkneme. Sundáme lingerie. Podívejte se na to. Hambatej. Hambatej cheesecake. Nahej, tučnej, krémovej, velký. Velký, pořádný. Hej, ale pěkně mastnej. Solidně mastnej. Nemytej. Banger. Totální. Toho krému je tam 3 Smash. prdele. Jenom protože miluju cheesecakey. Jediná výtka je, že ten spodek je moc takovej už rozvlhčený, mokrý, takže se rozpadá, že už tam není takový to křupání. Ale já nejsem asi na cheesecakey. největší fanda cheesecakeu. A nebo mám rád, když jsou nějakým způsobem, jak tomu říkám, mramorovaný. Když to není jenom ten krém. Ještě si vezmu tu lotusku. Dej. Za mě pes. Za mě smash. Totální. A stál? A stál 65 korun. Nejdražší položka dneska? Nejdražší položka. Ale stojí to za to, kdo má rád cheesecake, tak si ho dejte. A teď přijde na řadu ten nejtoxičtější dezert, který jsem kdy v životě viděla. To nejde ani sebrat. Už jenom to, že to nemá název a jmenuje se to jenom dortík. Žádný popis k tomu není, co to je, co v tom je, z čeho to je udělaný. Je to jenom dortík. Ona ho fakt nenaučtovala? Máme ho zdarma, je to dobrý. Zatím nejlepší dezert. Hele. Ani jsem ho neochutnal. Jdeme si dát bite, vůbec nevím, jak do toho mám kousnout, protože to nemá žádný spodek. Má Bílá takový... čokoláda. Vevnitř je přehršel, pěny a nic. Zbytečný. A z jakého důvodu? Je tady víc ovoce, než na tom ovocném košíčku, to mi vysvětli. Se divím, že je levnější. To je hodně velký zklamání. To byl flop jak svině. Kdybychom to měli zaplacený, tak bych to šla reklamovat. To mi nechutná ani zadarmo toho. Ne no, to fakt není dobrý. To je Ani flop. ten krém uvnitř není dobrý, ale borůvku si vemu. Dávám pes. Co bylo nejlepší? Za mě ten banánový řez. Banánový řez. To je fakt banger. Ten vám doporučíme. Chutná to jak něco, co vám udělá babička doma. Pokud se nechcete totálně zajebat, tak doporučuji věneček. A asi nejhorší z toho všeho I ten dortík. je ten dortík. I ten mangový řez bych si dala radši než ten dortík. Proč to dáváte na zlatý podnos, když to chutná jak nic prostě. Jakože, sorry, je to korpus šlehačka a 3 kousky ovoce nahoře. To fialový chutná odporně. Ne, to je moc zlý. Já nevím, nechutná to nijak, cukr a barvivo. Nic moc, jdu si spravit chuť banánovým řezem. Já tím věnočkem. Tak jo, to je za dneska všechno. Napište nám, kam příště, když budete dávat lajky, tak ochutnáme všechny beautiful deserty na světě. Takže to určitě pošlete všem, do rodiny, babičce to pustá na televizi. Foodie videa na YouTube a na Socials, foodie videa na Hero Hero. Mějte se, zdar. Čus.